Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování boxů Upper Deck Trilogy 2002-2003. Jak můžete vidět, nacházíme se v nových prostorách a ještě to není úplně ideálně nachystáno na to, aby jsme točili takovéhle povídání, nicméně ten setup bude dosti podobný, akorát musím doladit ještě akustiku, pěnu za mnou a světla. Nicméně vraťme se k tomu důležitému a to je video samotné. Čekají nás Trilogy 2002-2003 a čekají nás dva boxy. Ten první je box, který jsme měli my, vybraný pro Absolut na ukázku. Tak jak to vždy děláme, otevřeme box, karty vystavíme do aukcí, dáme je vám k dispozici. A potom navážu rovnou druhý box, nebudu to rozdělovat na dvě videa, a to je květnový Gold Break, což je Gold Break pro všechny naše Gold uživatele, kdy v každém měsíci vybereme nějaký box, vybereme všechny Gold uživatele a podle počtu týmů v dané sérii vylosujeme týmy jednotlivým uživatelům. Takže já nevím, pokud je třeba 100 Gold uživatelů, tak pouze 32 z nich získá tým. Je to takový dárek od nás, takové poděkování za to, že podporujete web svým Gold účtem za 200 měsíčně. Takže si dáme i tento break dohromady, aby jsme měli takový přehled o Trilogy. Co nám Trilogy letos nabízejí? Podle mě moc krásné řadové karty a paralelní karty, trošku slabší jsou inzerty, nicméně podpisy a memorabilie opět mají svoji kvalitu. A já osobně už jsem několikrát vyzdvihoval Rocky Premiers, to jsou nováčkovské karty rozdělené do tří levelů a potom jsou i paralelní. A právě tyto levely, kdy vždy ten nováček má na té kartě jinou fotografii, jsou velice fajn. Vlastně level 3 má ten nejnižší limit. Tyto nováčkovské karty nejsou tak ceněné, třeba jako Young Guns a podobně, nicméně mají limit, v tom vidím jejich sílu a graficky se mi líbí také. Malinko slabší mi pak přijde insert Rocky Renditions, který nemá vlastně v té základní variantě žádnou vražbu a přijde mi to trochu odfláklé na takovou sérii, jako je Trilogy. I Trilogy Generations jsou malinko horší, nicméně ten design už mi přijde lepší a opět tam jsou všude paralelní varianty. V boxu se teda můžeme těšit na jednu memorabilii, na jeden podpis a jednu lepší kartu. A lepší kartu myslí limit 99 a níž, a jsou tam i různé rare karty, anebo plastové karty, plexi karty, což jsou třeba Frozen in Time, nádherné plastové karty, jsou takové silnější, nečekejte tenkou kartu jak Clear Cut, a to jsou moc hezké karty. Právě potom tři další, ty Rocky Renditions nebo Generations, a tři nováčky. To je myslím na 6 balíčků po 4 kartách docela slušné plnění. Právě díky nízkému počtu karet v boxu jsou docela vzácné i ty řadové karty. Když se tato série neotvírá, tak ve velkém jako třeba SP Authentic. Nicméně, co jsem viděl breaky, plnění je docela dobré. Tak doufám, že budeme mít dobré plnění i my. Na první break jsem měl hosta, to je Milan Jaroš, který přijel se mnou otevřít naše Trilogy a potom si dáme váš Gold Break, přeji vám hodně štěstí. Jdeme se podívat na nové Trilogy, spolu se mnou je tady Milan Jaroš. Ahoj. Který mi pomůže rozbalit nějakou pecku. Já nic montrol. Ano. Tak. Sám jsem zvědavej, co jsem viděl, tak vypadají karty hezky. A koukal jsem na pár breaků a hodně se mají řadovky. Taky, taky zaujímavé, no. Matt Boldy na obal, taky nebyl špatný. Každý tři. Jdeme na to. Pěkně začít. Na řadovce Patrice Bergeron. No, jsou fakt nádherný. Zatím je Rookie Renditions Matias Maceli. To je šikovné, no. To je dobré, no. Ax Arizony. Koi. Pod ním je Gabriel Landeskog. Past, present and future. Uh-huh. A tohle je paralelní varianta. Trilogy Generation. Tak to stejně akorát vidím tam Victor. A na ní je Victor Olsson. Uh-huh.
trošku bílou hranu nahoře. No, tak ty vypadají dobře. Lehce. Tady tyhle mi přijdou takový trošku odbitý, no, taková ta šedá, kdyby to bylo... Jako dělali v series. No, inzerty takový, takový dřív, kdyby se tam neudělala ražba stříbrná. Tak. Ale ty paralelky k tomu vypadají dobře, no. Taylor Hall, takže zase Boston. To je fakt jako hezký. No. Tam máme Decoy. Za ním Trilogy, Rocky Premiers. Nick Up Ruzisi. Jsme se tady koukali na jména, tak zle se čte jak. Zemná tmě se řešil, jo. Level 1. Level 1 do 299. Toronto. A tady je parálka. Lane Pedersen, zase nechal ze Shard. A Blue do 99. A řadovka Tarasenko. Že ty pecky se tam ještě furt ukrývají. Tak Austin Matthews na řadovce. Nikoli. Nikde. Trio, podpis, Nikolaj Ehlers, Winnipeg Jets. Ty jako stupatý. Tady podpis máme Ehlerse. Máme za sebou. No, tady krásný. A, něco. Se pro tebe Jordan Eberle. Sít má rece, paralelce. Aktuální fotka ještě s playovou sama. Hrvka Mark Stone a Paige Thompson. Máme blue paralelku, tak by to chtělo ještě tu green. Co by to chtělo? Relativně obyč podpis těch nic proti Ehlersovi. Je Tom Wilson. Za ním. Teda bohužel v té základní variantě, ale je to super jméno. Past, present and future a past John Van Biesbrouck. Modrou trilogy a level 2. Roky premiér Braden Schneider. Rangers 44-99. To je špatná karta. Těsně o jedno číslo jersey nám. A už se Saros na řadovce. Doufal, že by to byla nějaká ta plastová průzení. Jo, Frozen in Time, to se mi hrozně líbí. A i podpisy jsou na to, ale vypadá to, že by se měl něco takového. J.T. Miller na řadovce. Connor McDavid, Telegu Generations. Nikoli. Kaden Korczak, level 1. Velký premiér. Za ním je Kyle Makar. To je pěkná trefa. Na Replarant. Poslední balíček. No, ty by to chtěl... No, tam by měla být teoreticky nějaká. Jako, je tady tlustá karta. Měla by být. Takže... Tam Lukas Raymond. Na konci je ještě jedna. Velký premiér. Nikita Okťuk. Jsme si vybrali ty jména, nebo vyšlo to na mě. A tady mám na Trilogy Rookie Premiers. Už 49. Braden Tracy. No, krásná karta. Jméno těžko říct, zatím není tak zajímavé, ale karta teda nádherná. To byl krásný kus. Většinou, když udělali bílý, jak byli většinou stavem špatný, taky udělali bílý, vypadají super, no. Karta nádherná. Uvidíme, budeme fandit Tracy v noci, mu daří. Pěkný, no. Chybí tomu nějaká taková něco, co by nás trošku pozvedlo ze židle, ale nějak jako fajn série, no. To bylo rychlý, co? To bylo hodně rychlý, jo. Vědka, vůčka, no. Jo, to je jako super hokejista, že? Akorát Winnipeg, no vlastně. Jsou nějaké poměry těch podpisů základních. Base Gold Autographs.
1x150 je to Dčko, je to ta druhá nejčastější, no ale i tak, dealers je fajn. Na karty dobrý, jména malinko slabší, no, asi na těch kartách. Makar na pravce je super, no. To je ten vlastně vyšší level, myslím si, že to bude dokonce ten rare, že má vlastně, když vezmeš Eberlího, tak má do 900, nebo do 499 a on má 199. Je to vysoké číslování toho makra, takže jo, ty jsou na konci, no. Jsou ty rare. Ty rare, no. A ty mají vlastně ty červený do 149. No, no, je to tak. Takže makra dobrý, jo. Tak jo, tak dík za rozbalovačku rychlou. Jo, taky děkuju za sledování. Tak to byly naše trilogy. Karta krásná, i podpis fajn, nicméně chybělo tomu nějaké lepší jméno, ale nevadí, karty, pokud o ně máte zájem, vystavíme zároveň s tímto videem na našem webu absolutecardcollector.cz, kde najdete v sekci tržiště, a proto, abyste mohli nakupovat, stačí být pouze zaregistrovaný, nemusíte mít žádný z placených účtů. Pokud byste placený účet chtěli, a můžete mít třeba gold za 200 měsíčně a právě byste měli šanci každý měsíc získat tým v Goldbreaku, kde si vždy otevřete takový virtuální balíček, který vám sdělí, jestli jste vůbec získali tým a jaký. Právě tím, že Trilogy jsou nový produkt a neotvírají se tolik, přišlo mi jako dobrá varianta je vybrat pro Goldbreak na měsíc květen. Tak, máme tu druhý box Trilogy, ten náš se tolik nevydařilo, takže já věřím, že tenhle bude povedenější v Goldbreaku. Série se mi líbí hodně letos. I plnění mi přijde fajn. My jsme měli malinko smůlu na jména, tak doufám, že tady se to zlomí a vytáhneme někomu pořádnou pecku. Tak hodně štěstí. Maličky nechám tak, jak jste na ně viděli. Jata. Tak, Jack Eichel pro Vegas, kartonek a John Gibson Past, Present and Future Red do 799 a Jeremy Swayman, Green Past, Present and Future do 75, to je pěkná trefa, pro Boston 36, Jeremy Swayman, no, dva oblíbení brankáři u nás na webu, Cole Sillinger, že pokud byste o ně neměli zájem víc, co jste je vyhráli, určitě doporučuji u nás prodat. Tak. Druhý balíček. Alex Ovečkin. Temu Selene, Past, Present and Future. Opět Anaheim. To je ta základní varianta. Pěkná karta. A tady máme Bradena Schneidera level 2 pro Rangers do 299 obránce Rangers. Tak, tady ten balíček vypadá silnější. Vidíme, co se v něm skrývá. Vypadá to nějakou tenčí memorabilní Connor Garland. Tady máme Matt Boldy Rocky Renditions. Tyhle karty se mi netolik líbí, nicméně jersey Matta Boldyho je určitě fajn, takže gratulace Minnesota. Pro Philadelphia Ruby Isaac Radcliffe level 1 do 299 a šladová karta pro Calgary, Jack Markstrom. Takže mimo Matta Boldyho taková nenápadná jersey. A Matt Boldy je fajn. Tak. Jason Robertson řadová karta. Další Rocky Renditions teďka v té základní variantě. Mark Kasterik pro Senators. Další trilogy Rocky Premiers, tentokrát Dylan Sandberg pro Winnipeg, opět do bránce, do této základní levely na 699 a Mark Scheifele, také Winnipeg.
Tak pojďme podpis, nám chybí ještě nějakou. Bych chtěl třeba ty plastové karty. Rozumím tady. Tak vidíme, co máme tady. Jonathan Marchessault pro Vegas. Rookie Premiers. Podpis je Dylan Sandberg, opět Winnipeg, opět ten stejný obránce do 449. No, to jsme asi nechtěli vytáhnout a doufal jsem, že udělám větší reklamu, ale počkejme, to je Radcliffe, no, to vůbec není ideální pro Grubreak, i když je to Goldbreak, tak tady máme teda gratulace Fjerdolfi, mám dvakrát Radcliffe a Rupe Hintz a dvakrát Sandberga, takže si nejlepší kartou bude Jerzy Brodyho, doufejme, že tady nás něco překvapí, třeba nějaký nízký limit, nebo pěkná ruky karta. Pěkná karta tu je, to je Jake Ettinger na řadové kartě. To je další Past, Present and Future a to je Jack Quinn, nováčkovská. A Trilogy a Red. Mika Zibanejad do 149, takže Rangers. A uzavírá to Jonathan, teda pardon, Alexander Barkov. No, tak to mě mrzí. Doufal jsem opravdu, že tenhle box bude lepší než ten náš. A ten náš ještě dopadl dobře, když se na to tak dívám, tak... To, ano, Jersey Metaboldyho je fajn. Sandberg bohužel slabý podpis. Ale aspoň ten Swayman. Swayman s Gibsonem snad udělá radost. Tak bohužel, box Goldbreaku se podle mě moc nepovedl a dokonce i ten náš mi přišel malinko lepší. Je to škoda, nicméně je to o těch jménech, pokud bychom na podpisu chytli něco lepšího, bylo by to super. Každopádně Matt Boldy, Rocky Rendition Jersey je fajn trefa. Mně se ta karta nelíbí tolik, ale je to prostě to top jméno, které tam chcete najít. My si dáme soutěž, že tím, že celý květen, za celý květen jsme vydali jedno video právě kvůli stěhování a chystání studia, tak máme soutěž opět na 2 měsíce, a to na květen i červen, a budeme soutěžit o box Skybox Metal Universe v hodnotě 3,5 tisíc korun, a stačí být pouze odběratelem pro to, abyste získali tenhle box a odpovědět na jednoduchý dotaz v jakémkoliv květnovém nebo červnovém videu. Na čím více videí odpovíte, tím více hlasů získáte. Takže pokud odpovíte na toto video, získáváte jeden hlas. Pokud odpovíte na předchozí květnové video, získáváte druhý hlas. A takhle vlastně celý květen a červen. V červenci potom vylosujeme vítěze a ten získá tenhle box. Opravdu moc jednodušší to být nemůže. Stačí pouze být odběratelem a komentovat. Takže dejte odběr. A já se na vás budu těšit u dalších videí, doufejme, že už postupně se to za mnou začne tvořit, protože bych velice rád začal točit live povídací videa, kde byste slyšeli nějaké moje názory, co se týče karet, ale do té doby si ukážeme nějaké breaky a nějaké karty. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.